Je tady pan Odvárka? Je. Tak to by bylo všechno. A... Dámy a pánové, dovolte, abych s radostí přivítal našeho prvního hosta, kterým je jeden z nejlepších českých závodníků lyžování, pan Lukáš Bauer. Lukáš Bauer nedávno vyhrál 50 kilometrů na mistrovství světa, teda byl druhý, že jo, na mistrovství světa, ale my jsme spolu tady mluvili před lety, ne tady, ale v té vyvážené televizi a pak šla vaše forma nahoru, to jste si doufám všimnul, to mají tak všichni sportovci, po návštěvě tady na červeném gauči jde výkon nahoru a pak je zveme po druhý, to bývá ve fázi, kdyby měli končit. Ne, ne, já si dám legraci, ale... Vyhrál jste fantasticky a my bychom se na to podívali, protože já sám se na to dívám ohromně rád. Vy jste to jistě párkrát viděl, ten váš závod, nejen, že jste ho běžel, ale jste ho viděl. A tady to máme ono. Lukáš Bauer, Maxim Vylepženina, Johan Olsson. Petr Nortuk jede soupaž a blíží se k té vedoucí trojici. To snad není možné. Nortuk, který byl uklizený 49 kilometrů, teď vyráží kupředu. Poslední malinký kopeček, Bauer, Vylepženin a Nortuk už je třetí. Už tam jde přes Olsona. To je neuvěřitelné, co Petr předvádí, ale ještě má celou zatáčku a cílovou rovinku. Lukáš jede fantasticky. Lukáš běží životní závod. Cílová rovinka, Lukáš Bauer na prvním místě. Teď tam vystupuje do druhé stopy Maxim Vylepšanin a za nimi je tam ještě Petr Nortuk, který finišuje a dere se mezi nimi. A vypadá to, že Petr Nortuk si běží pro zlatou medaili, to je neskutečné, ale medaili bude mít i Lukáš. Lukáš bojuje a porazí i Vylepšanina. Skvěle, Lukáši. Bojuj, je to stříbro. Nortuk první a Bauer druhý. Je tam Lukáš druhý. Nádhera, nádhera. Třetí Olsson, čtvrtý Vylepšanin. Prosím vás, to je úžasný. Jednak, jak on říká, ten komentátor, no, do té doby někde schovaný Nortuk, jo. Co, jak schovaný, nebo co? Tak on se šetří vzadu, že jo? A pak, když vy už jste skoro u cíle, tak on jako vyrazí, nebo co? Bylo to tak? Jo. Ale ono to má svůj vliv, že jo? Když člověk je vepředu, tak takzvaně tahá, takže ztratí víc sil, než když je s těma druhejma. Říká se to. Říká se to, ale bohužel někdo musí být vepředu. No a oni furt píšou, nepovedlo se roztrhat ten peleton, jako, nebo ty závodníky. To je výhoda, když třeba se utrhnete jako první a oni se roztrhají, takže se na vás nemůžou jako se skupit v tom dohánění, nebo co? Tak jestli jste si všiml, tak Petr Nortuk tady v tom finiši dojížděl nebo startoval ze čtvrté pozice a pokud mu během toho závodu o kousek víc ujedete, tak tady to byl asi vteřinový rozdíl, myslím. Jo, tak už by to nemusel. Tak já kdybych za těch 50 kilometrů nastřádal takový ty dvě vteřinky, tak byl těsně druhý. Mně se to bohužel nepodařilo roztrat. Teda za 50 kiláků dvě vteřiny, není to málo? Co? Takhle se dřít a pak mít dvě vteřiny? A já bych byl asi taky naštvaný, kdyby byl první o málo, no. No ale a teďko, ten, jak se tam drel mezi vás, to nejde nějak tyčkou ho tam jako říct, co dělá, jak tady běžíme a ty najednou... No tak já v tu chvíli jsem, myslím si, ani tak úplně nevnímal, takže já jsem zjistil, že tam nějaký Petr Nortuk, až když byl přede mnou, no takže no, ne, ale tam to se nestihl. Tam se drel, že mezi váma byl ten jeden... To byl on? To byl on. No jo, tak to je blbý, když ještě jde dopředu, že jo, tak... Je to tak, ale to nás přijížel tak rychle, že já můžu být docela rád, že jsem nenastyt od toho vítru, no, kolem. Jo. Myslím, se těch 50 kilometrů, to je poměrně brutální porce, ne? No, co? Tam jste viděl v cíli, že jsem docela odpočíval, no, takže... Měl jsem to dost a byl jsem rád, že už to bylo za náma. No ne, to věřím, proto mám úplný pochopení. Já to proto nedělám, tyhle dlouhý štreky, ale to se nedá natrénovat, ne? Nebo dá se to trénovat jako 50 kiláků? Tak my v závodech světového poháru to absolvujeme tak jednou, dvakrát za sezónu, takže my to netrénujeme. No to se nedá, že? To je babánka.
Jak já to? Jsem to letos vzal jednoznačně vabank. Jo. No ale tak u vás to je ohromný výsledek, že jo? Máte 3 olympijské medaile. Ano. No. Já jsem počítal chvíli, jestli to tak je, ale je to tak. Tohle tu máte teda z mistrovství světa, z 50. Stříbrná. Stříbrná. Sebou nemáte náhodou? Mám. Jo. Jako vrátit. Ne, já bych se podíval jenom. No, už jsem se bál. Podívejte, mě se jinak takováhle medaile nemůže dostat do ruky. No to je něco úžasného. Tak prosím, dámy a pánové. 50 kilometrů. No, ale tak vy jste letitej, zkušený. Chcete jí vrátit? Domluvíme se. Jo, pak se nějak domluvíme. Ale vy jste zkušený závodník. A teďko, já vám přečtu tady z kousku, jak to píšou ty sportovní novináři, oni to někdy píšou tak procítěně, že jo. A tady, tak on třeba příče, věděl však, že řadu obětí, třeba vynechání Tour de Ski nebo štafety na mistrovství světa, postupuje právě kvůli závěrečné 50. na šampionát. Věděl jste to? No asi kdybych se to pana novináře, tak bych to věděl. Takhle vzletně napsaný, pěkný. Klobouk dolů. No a teďko on tady píše, počkejte. Taktizovalo se, jelo se pomaleji. To jsme jeli asi jiný závod. Jo. Mm-hmm. Jste si nevšiml, že jste pomalejší, jako? No, chvílema... jsme pomalejší. Chvílema jsem si všiml, že jsem pomalejší, ale že by jako tempo bylo pomalý, to úplně no. Ne. A... pak jsme si asi řekli teda, že pojedem rychleji. Že pojedete rychle. Pak jste přidali. Na 45. kilometru využil Bauer poslední možnosti na výměnu lyží jako jediný ze závodníků. Pravda. Naštěstí pro něj nic nestratil, rychle se prosmíkl dopředu a zkusil zaútočit. Ta výměna lyží, tam já bych končil závod. Jako, a teď si vezmete jiný a oni jedou jinak? No měli by připravený, aby lepší než jeli ty vaše, ale... musíte věřit svým servismanům, který jo. Samozřejmě vyjedete závod na těch lyžích a mezi tím kolem vás běhá spousta lidí, který buď hlásí mezi časy, abyste viděli, jak na tom jste, no. A jak na tom jsou ostatní, anebo někteří jiní běží s těma lyžemi, který vy necháte v depu a rychle musí předělat, aby zase za další kola tam na vás čekali znova nový lyže. Já vím, to hodíte, jenom řeknete pomalý. Já to pak řeknu v cíli samozřejmě. Když se nezajede, tak samozřejmě to bylo servismanama, lyžema. Jsem to jasný, no tak kdo jiné. Promazal takzvaně, nebo? Tak asi. No. To neumíte namazat, tak jak co tady mám dělat, že jo? Ale prosím vás, to se tam prožije tohle všechno během toho závodu. Když si to člověk čte, tak si říká, tam se děje věcí. Já jsem právě vám koukal trošku přes rameno, no. Jestli to je Hans Christian Andersen, nebo kdo to je. No. No ne, tak to jsou ty sportovní novináři, znáte to. Já jsem jel vepředu, takže já jsem neviděl, co se tam vzadu dělo, ale jsem rád, že jste mi osvětlil velkou část. Já jsem to četl, já měl slzy ve očích, když jsem to dočetl. To já měl tam hlavně asi 100 metrů, omlouvám se, 100 metrů před cílem. No a jak to vidíte teď, tak tohle je výborný výsledek. No a tak... Jak to vidíte? Tak já nevím, no, tak já buď budu muset potvrdit to, že kdo k vám jde po druhý, tak končí, anebo naopak vyvrátit, že bude ta forma ještě lepší. A naopak, nebo může i forma nahoru, to jsou jediné dvě možnosti. No ale tak jako máte nějaký pocit, tak kolik mám teď let? 37. 37. A jak je to v tom... Mladík, jo? No ne, jak je to v tom lidi? No tak dneska se to posunul, se pojďte na Jágra, ten bude rád do penze, ale jak je to dneska s věkem lyžařů? 37. Já bych chtěl ještě k tomu Jágrovi. Perfektní, ale já než dojedu na první kilometr, je už 3x vystřídaj, no, takže to je trošku jinak. No. To je pravda, jo. To by se to běhalo. Já bych to zavedl, místo výměny lyží, výměnu závodníků. To by se to běhalo, 50 běžců na 50. Každý kilák, ale s plnou vervou. Ale Bauer naposled. A to jsou výhodní sporty, tyhle, kde se střídá, tam se to dá hrát díl, že jo. No ne, ale tak počkejte, 37 je to hodně? Jako, myslím, ve sportu, v občanském životě to nic není. Určitě to není hodně. Ne, není, že ne. Tak proč byste toho nechával? Nebo máte pocit, že už se tomu nechcete věnovat? Tak ono to asi vyžaduje určitý omezení v soukromém životě, ne? Tak, teď to je správně. Jo. Jste to vzal, že já tady dělám kvízy nějaký. Tak vás to rozradostnilo? Co vaše paní tomu říká? K čemu se přiklání? Tak, no.
Já si myslím, že jednoznačně se překlání k tomu, abych už nezávodil. Jo. Mm-hmm. A dívá ona se taky na závody? Dívá. A jo, velmi intenzivně. A myslím si, že ty závody prožívá ještě víc než já přímo na trati. No to vám říká, vy u toho nejste, že jo? Jsme se na tebe s Jardou dívali, teda jsem se na tebe dívala. A Jarda ti taky, a teda takhle, já ti fandím. Ale, no ne, tak ono to rodinný život to asi je velmi omezený, že jo, při takovémhle závodění, jako ve vašem případě, a tolik let. A prosím vás, co si myslíte, že bylo to hlavní, že jste tak úspěšný? Talent? No, tak to je málo, ne? Talent je málo, ale já musím vyzdvihnout to, že během celé své kariéry jsem měl velký štěstí na lidi, který mi v té cestě pomáhali, nejen rodina, což je naprostý základ a patří velký dík, ale od trenérů počínaje přes doktory, manažery a podobně prostě. To jsem koukal, vy jste měl ve zvyku být vždycky před závodama nemocný. Bývalo tak, ale. Že jo? A chřipky jste mýval, nebo takový úplně nudný nemoce nějaký, že jo? Rýmičky, no. Jako kdybyste měl něco exotického, teď se čekalo, jak to bude s Bauerem. Na běžná rýma, diskvalifikované jaksi tou nemocí, ale vždycky předůležitý, nebo několikrát to bylo předůležitýma závodama, že jo? Je to tak? A jak je to možný? Takový sportovec, že jo, v zdravém těle, zdravý duch a najednou rýmička. Tak já si myslím, že rýmička je opravdu těžká nemoc. No takhle. Pro vás je rýmička těžká nemoc? Samozřejmě. To, a měl jste nějakou jinou nemoc ještě? No, moc ne, ono přes ty rýmičky už toho moc jako neustanete. A pardon, jenom jestli si to tak můžu s váma skonfrontovat, rýmička se projevovala jak smrkáníčkem? Smrkání, kašlík a tak. Kašlík? Mm. Malinko teplotka? No to už byla hodně těžká, no. To už jako když byla těžká verze. A kromě rýmičky žádná jiná nemoc nebyla? Většinou ne. No jo, tak vy máte jako velký zážitek z rýmy a možná proto jste nemohl závodit. Že kdybyste měl nějakou pořádnou chorobu kdysi, tak byste s tím šel třeba, že jo? No já si myslím, že většinou to muži už nezvládají, no, těžší nemoci. No je pravda, že víme, jak to bývá. Nejčastější věta, včera jsem se s ním ještě bavila, ale to lyžování, vy jste kromě těch 50 kilometrů závodil ve štafetě, že jo? Teď ne. Ne, ale myslím ty olympijské hry, že jo? Ano. No, teď se vždycky spekuluje, kdo poběží první, aby to trhnul, že jo, a tak dále. A nemáte někdy pocit, že to je takový trošku nespravedlivý třeba takový běžec jako vy? Velmi často si myslím, že to je nespravedlivý, jo. Protože já jsem vždycky bojoval o to, abych mohl jet závěrečný úsek štafety, nikdy mi to nebylo přáno, ale na druhou stranu... Říkají, že nemáte finish. Nemám finish. No, tak proč byste ještě poslední, když nemáte finish? Ale protože to jediný úsek mi chyběl a já vím, jsem si říkal, chtěl zkoušet své finishe, hele, až bychom... pojedu. No, byli jste druhý, ne? No, kdy? Třetí jsme byli. Nebo třetí, no. No a kdybyste šel poslední, abyste třeba byli čtvrtý, že? A nebo šestý. Nebo šestý, a že vy jste si chtěl zkoušet finish ve štafetě, to ale nejde. Já bych si konečně odškrtnul, že už jo. Jsem měl každý už ty štafety. A jinak tak. Jste běžel na všech těch pozicích? Ano. Jo. A nejradši? Nejradši druhý úsek, ten, který jezdím. Jo? Hmm. A proč? Protože tam samozřejmě jezdí ty největší borci, že jo. Druhé, jo? Samozřejmě. No ale stejně. Jako motivace, tak když máte krizi. Máte krizi, když běžíte těch 50 kilometrů? Ano, několik. Několik, to jsem rád. A na to jsem myslel, že bych jich měl několik. Ale a co v tom momentě ty krize? Takový to, že už nemůžete jako? Jo? Je no, to vidíte, takový pocit? Nebo jaký to je pocit? Vidíte ty ostatní závodníky zezadu, jak takhle se zdalujou, no? No. Je krásný pocit. A teď si říkáte, já to nemůžu bohužel už stihnout? Nebo co? A co teda se sebou uděláte? Vyměníte liže? To už nejde. To už tu chvíli nešlo a většinou tu krizi jsem měl úplně někde jinde než na stadionu, takže to nešlo, ale konkrétně v tomhle závodě, tak jak jsem zmínil, já jsem od jara se připravoval na tenhle závod a tady jste se ještě čekal jsem to, že spíš otevřete otázku štafety. No. A já jsem vynechal štafetu na moji vlastní žádost a viděl jsem, že to bylo velmi, velmi negativně přijato, takže jsem, to byla moje motivace.
Takže jakmile se mi zdalovali ty ostatní závodníci, tak jsem viděl, že Luky, hele, musíš, protože... musíš, protože oni tě zastřelí. Oni tě zastřelí. No tady se jakýkoliv vynechávání nesnáší. To víte, jo? To bych vám chtěl poradit. Nevynechávejte. Příště to budu vědět. Příště běhejte, co můžete. Budete třeba 42., ale pracovitej, oddanej. A budou říkat na pěkném 37. místě. Je to tak? A co to říkáte, jak oni píšou ty sportovní novináři? Ono někdy je to zábavný, někdy jsou malinko na hlavu, ne? Ne, já si to strašně rád čtu a já si strašně rád čtu ty diskuze pod tím. Jo, takhle, vy jste fajnšmekr. Mm-hmm. Já když už si v tom pošlapat, tak pořádně. Jo, vy si dáte i žumpičku jako zákusek. Lukáš Bauer!